Ahoj, já jsem Michal a s Kubou vás vítáme u série Novinky z Torsenu za předchozí a budoucí měsíc. Ahoj, já jsem Kuba a přejeme vám příjemný poslech. Ahoj, vítáme vás po delší době u News. Máme za sebou delší odmlku, jelikož Michal byl na dovolené, já jsem se začal připravovat do školy a začínala sezona, byla zima, takže jsme vám neměli úplně co říci, ale jsme nazpátek. Tak Mišo, když jsme začali s tou dovolenou, řekni nám rychle, kde jsi byl, co jsi dělal, proč jsi tu nebyl? No, proč jsem tu nebyl? Tak, jak říkáš správně, já jsem měl na delší dobu na dovolenou. My jsme vlastně poslední díl točili někdy na konci ledna, nebo tak nějak. Bylo to nějak konec ledna, no. Jo, já jsem někdy v půli února odjížděl. Mezitím ještě než jsem právě odjel, tak jsme měnili u nás okna nahoře vlastně na firmě, kde jsem u toho tak nějak jako trochu asistoval, pobíhal, protože to byla jako poměrně velká jako rekonstrukce a výměna, takže jsme se tam museli s borcema domluvit na nějaký jako přesouvání aut na parkovišti a tak dále, takže bylo to takový trošku náročnější týden, takže tam už nebylo pomyšlení na nic jako jiného. No poté jsem odjel jsem na pár dní na měsíc do Asie, byli jsme 14 dní ve Thajsku, pak jsme tam přijeli na 14 dní do Vietnamu, takže jsme to trochu jako procestovali, viděli jsme tam jako několik destinací různých, vždycky jsme to brali tak nějak od jihu na sever a musím říct, že teda ve Vietnamu jsme viděli spoustu jako prvků s drakama, stejně tak v tom Thajsku je to tam jako velice jako symbol takový jako oblíbený, tak samozřejmě jsem vám tam fotil nějaký jako fotky, že jak to tam vypadá, jak to mají všude a brali jsme si tam jako inspiraci, co bychom tady na loděnici z toho mohli vytvořit, ale myslím si, že tolik prostoru na to nemáme, aby jsme se narvali velké zlaté sochy teda. Ale tak když jsi říkal, že mají rádi draky, tak měl jsi aspoň naši bundu s sebou? Jo, měl jsem kompletní výbavu, bundu, čepici, plavky, tak bylo to jako dost oblíbený jako bunda, ta vyvolávala tam jako u některých poměrně jako bych řekl taky pozitivní reakce, jakože wow, super, byli jsme tam v jednom takový jako baru, tak tam se mladíkovi jako hodně zamlouvala, ta byla jako pěkná, takže jo, měl jsem s sebou tady naše jako věci firemní a říkal jsem, že bych nafotil nějaký jako krásný fotky propagační, no ale chybí ta postava trochu do toho, no, takže moc toho nevyšlo. No a nemůžu se nezeptat, protože ti, co jezdí na závody a vidí tě na závodech, tak určitě ví, ale byla zima, takže ty se jel ohřát do tepla, kolik tam bylo stupňů, ale hlavně dokázal ses tam spálit? No, dokázal, člověče, jako bylo tam, když jsme se pohybovali v tom Thajsku a na tom jihu Vietnamu, tak tam bývalo denně něco mezi 33 až 37 stupni a tím pádem jsem se spálil vlastně víceméně poměrně rychle, přestože jsem si vezl jako kvalitní krémy od nás, tam se prodávají i 50 plus 60 faktory, ale moc mi to nepomohlo, že jo, jako sám jsem tím myslím posílal, že jo, fotku po 4 dnech, že nastala standardní situace, kdy už vlastně následující asi 5. den, kdy už jsem byl fakt jako hodně spálený, tak ostatní ještě chodili v krátkým, tak já jsem tam chodil jako v lehký mikině, abych měl něco dlouhého na sebe a aby to aspoň trošičku se jako zmírnilo, tak pak to opadlo už, no, jako už se to zlepšilo, jak jsem to mazal těma nějakýma prostředkama, které jsou po opalování, tak to bylo příjemnější. OK. No a takže to bylo teda, jsi říkal 3 týdny, že jsi tam byl, plus no, minus 4 týdny. A vlastně hned po tvém návratu, ty jsi vlastně jel z Prahy domů osprchovat se, potom jsme tě ráno nabrali Eli nazpátek do Prahy, a kde pořádal Čadl akci. To byla konference dračích lodí, nebo jak se to přesně jmenovalo, něco takového. Oni to mají jako dračí kongres, no, vedený. Jo, dračí kongres, jo. Pardon. No a tak co tam se probíralo a co tam bylo? No tak to říkáš dobře, protože někdy
někdy v poslední třetině dovolené, si pamatuju, myslím, jsem byl v Saigonu, tak nevím, jestli Tom nebo Nikča mi psali e-mail, že ta schůzka tam bude v Praze, ale že Tom nemůže, protože on vedl, myslím, potapičský kurzy na VUT, a takže nemůže přijet. Tak jestli bych tam jako nezajel, jenomže já jsem věděl, že se budu vlastně den předtím vracet z dovolené, tak jsem si jako taky nebyl jistý, jestli to vůbec jako zvládnu. A my jsme měli za sebou poměrně jako dlouhou cestu, protože jsme odletali z Hanoje s přestupem v Dubaji v Praze, ale nakonec jsme se dohodli, že tam pojedeš ty, že budeš řídit, že pojede Nikča, která má aspoň trochu ponětí o tom, co by se tam mělo teda říct, co by se tam mělo probírat. A nakonec to teda fakt klaplo jako fantasticky, že my jsme přiletěli teda do Prahy, já jsem se tam dal v oběd, čekali jsme na vlakem jsme se dostali do Brna, tam jsem si dal večeři, šel jsem spát a vy jste mě vlastně hnedka ráno vyzvedli před domem, dojeli jsme do Prahy, že jo, tam hezky odřídil, Nikča mi pověděla, co je potřeba, o co tam jako jde, a tak jsme tam hezky zmákli, dali jsme si tam s nima oběd, pokecali jsme, probrali jsme letošní sezónu, co se čeká vlastně z pohledu reprezentace. Tam je to téma takový, který my jsme si poslechli, ale moc jsme do toho nevstupovali, to se nás zase tak úplně netýče. Ale co se nás tam týkalo, tak byla prezentace různých jako závodů, o který my jsme se tam chtěli taky podělit. Vlastně vybrali jsme teď, přemýšlím, kolik jich bylo, myslím 6 závodů, které jako děláme, a ty jsme tam vlastně prezentovali a představovali jsme závodníkům, na co se mají těšit a k jakým závodům můžou za náma přijet. To bylo asi takový to jako nejdůležitější, co jsme si tam chtěli říct my. Samozřejmě pak se bavili o nějakých jako ekonomických provozních otázkách a nějakých vizích jako dračích lidí jako celku v Česku, a myslím si, že to byla docela přínosná debata. Jo, a pokud by vás ostatní zajímalo, a kdybyste nás náhodou nesledovali na Instagramu a na Facebooku, tak nás tam určitě sledujte, protože my vždycky, když někde jedeme nebo někde jsme, tak to dáváme na story, takže pokud vás zajímá, kde se pohybujeme, tak nás tam sledujte. No ale takže ty si teda jel přímo z dovolené nazpátek do pracovního procesu. Jsi to měl takový jako rychlý. Ano, to bylo ano, v rámci jako hodin. No a potom, co jsme dělali potom? Vlastně teď se bavíme někdy o začátku března, byl ten kongres, něco takového, pokud si dobře pamatuju. No, to muselo být někdy v půli, protože já bych si dokázal tipnout, že jsme se vraceli 13. března, a tak jestli si to pamatuju dobře, tak jsme se vraceli 13. nebo 14. a 15. vlastně byla sobota, to byl ten kongres. Jo. Takže 15. března a já jsem vlastně 17. března začaly zase tréninky pro VUT, protože studenti na VUT si můžou zapisovat předmět volitelný nebo respektive tělocvik, tělesnou výchovu, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale prostě jak mají těláky, tak si můžou zaptat dražší lodě, a toho 17. jsme začali trénovat. Teďka ty tréninky vlastně probíhají 2x týdně, jsou 2 skupiny. Máme tam vlastně jednoho kluka, ten je nadšenej, ten chodí a i pondělí, a i čtvrtek, takže zapálený. Ale tak jak už poslední 3. semestr, myslím, už to je 2., 3. semestr, něco takového, zase tam mají tělák, trénujeme, chtěl bych je potom zase nějak natrénovat a si zkusí závody, protože potom, jak končí semestr, tak nějak kousek na to jsou malý dračí lodě, pokud se nepletu. Takže doufám, že posádka VUT studentů pojedou na malý dračí lodě. Ano. A já už mám jako dlouhodobější motivaci namotivovat ty studenty, ať postaví jako svoji posádku, že by trénovali normálně přes rok, jezdili na závody. Tím, že to je každý semestr, takže je tam mnohem víc studentů, kteří se můžou domluvit a tak doufám, že se mi to letos už povede, že bych je ukecal, že by trénovali a jezdili za VUT studenty. Tak z minulé, myslím, přišli 2 noví, že, i kteří se přidali k nám jako do realizačního týmu, že jste podzimní byli, že Roman s tou Nikčou, že tak ti přišli a začali vlastně se s náma tady jako přes zimu kamarádi, začali s náma chodit tady na tyhle akce, večírky, které jsme pořádali, a
a zůstali vlastně, už přišli že do té výuky, ale zůstali už s náma tady, tak i takový jako potřeba vlastně nabízíme vždycky všem tu možnost, jako kdo chce a chce se zapojit, tak je tady jako vítanej. Tak budeme rádi, když z toho někdo vypadne, někdo zůstane a pokud by složili fakt tu posádku a jako jezdili, tak to bylo úplně jako super. To by zase se nám trochu jako omladil ten týmový duch tady. Snažím se o to, ale je to takový, jsou to studenti většinou 2., 3. ročníku, takže se jim úplně nechce to organizovat, ono to je ještě složitý, tím, že jsou jako na univerzitě, takže jsou jako třeba zdaleka, že tady jsou jenom na škole a tak, a tím, že to je jako přes léto, tak někteří jsou odjetí a tak, takže je to takový komplikovanější, ale jak jsem říkal, čím dál víc lidí, jako mám na ně kontakty a snažím se je dát dohromady, ať postaví tu posádku, tak uvidíme, co z toho bude. No a dál jsme dělali kormidelnický seminář u nás, že, který jsme dělali myslím už 3. rokem, jestli se nepletu. Jo. Minimálně vím, že 3 roky to bylo určitě, jestli to bylo rok předtím, ještě než si to pamatuju, já to nevím, ale řekl bych, že 3. rok to bylo 100%. To jsme dělali, myslím, že někdy víkend, jestli to byla sobota 29, že jo, tak nějak si myslím, že to bylo, ne minulý to nebylo určitě, ani to nebylo hnedka týden. Jo, potom... 29. teď jsem to našel v kalendáři. Jo, tak 29. Tak to jsme tady dělali velký seminář. No, byl to takovej, říkali jsme tomu seminář asi, jo, že? No, jo, říkali jsme tomu seminář, něco takového. No, protože ono to bylo zaměřený, že jo, jako na teorii, jo, na techniku, jak kormidlovat. Sešli jste se tady od rána na velkou loď, jo, pak si myslím, že ještě na malou, jestli se to tak nějak dobře pamatuju. Jezdili jste, všichni trénovali otočky, těch jste najeli zase jako hromady, že já jsem viděl potom nějaký ten graf, tak toho jste ujeli jako mnoho a dál jste měli potom zdravovědu, takovou přednášku, že o první pomoci. To sem přišla paní záchranářka z fakultní nemocnice, která tady měla takový 2hodinový výklad, kde vlastně popisovala, jak ošetřit různé zranění, že jo, jak pomoct v případě nějakého epileptického záchvatu. Co ti utkvělo takhle v hlavě z toho ještě? Bylo to hlavně zaměřené na tu první pomoc na té vodě, co dělat s lidma, kdyby náhodou, prostě ať jsme připraveni. Nikdo to nechce zažít, nikdo to nechce řešit, ale je dobrý, když tam jsme, tak ať jsme jako pohotoví a víme, co když tak máme dělat, ale primárně jako na tu vodu, záchranu na vodě, když se někdo topí. Měli jsme tady i takovou tu gumovou panu, zkoušeli jsme si masáž srdce na tom panákovi, nebo nevím, jak se tomu říká. Andula, no. Andulu. Tuhle gumovou panu, ne jinou pro ostatní, co už tam viděli něco jiného. Takže jsme tady měli andulu a zkoušeli jsme. A za mě to bylo zajímavý, přínosný a všichni tak jako by teďka nějak měli vědět, co dělat, kdyby něco. No a vlastně potom, co se dokončila tady ta část té záchrany a město jsou teda teorii, i to ježdění na té vodě, kde se všichni vystřídali, vlastně i potom tady se taky všichni střídali na té paně, tak když to řekneš, tak to je tak jako hrozný. A tak vlastně se dokončil celý ten kurz a dostali jste od nás jako takový certifikát, že jste tím prošli. Je to částečně na památku a částečně je to taková, jako řeknu, i motivace se tady těch jako věcí jako zúčastnit, protože přišli i takový, který jako jsem za náma jako si sice sedli, ale ten den nic moc jako neudělali a na konci ten certifikát nedostali a byli to smutní, že jo. Tak příště se musí víc zapojovat a určitě něco takového se vymyslíme. No a ono to jako bylo primárně zaměřeno, že ty jsi jako mluvil tak jako o čem to bylo, že my to vždycky děláme na jaře pro nový kormidelníky nebo pro stávající kormidelníky, protože ti, co nejezdí přes zimu, což jsou vlastně logicky všichni, ale znovu jim jako, ať si vyzkouší tu loď před těma závodama, před těma akcema a ty co nejví, tak je učíme kormidlovat, takže to bylo pro nový kormidelníky a náš tým a znovu jsme je učili. A vlastně jak jsi říkal, 3. rok, tak on to zkouší Jirka, fotograf, starter, možná ho znáte ze závodu, tak vím, že první rok nebo minulý rok mu to jako moc nešlo, byl na tom takový kostrbatej, málem ho to vystřelilo z toho kormidla, ale
ten se taky zlepšuje, tak uvidíme, třeba z něho bude taky kormidelník. Tak to připravujeme hledat dalšího startera. Jo, tak Jirka, že to je nabušený fitnessák, borec, plavec, velice jako zkušený jako sportovec, tak myslím, že i to kormidlování mu jako půjde. No. Tak jako u některých je vidět, že je dobrý, když se to na tom jaře připomene, přeci jenom je to půl roku, jo, téměř pro některý to může být i díl, jo, ne každý končí jako Prestige Cupem, někteří jdou naposled na Hartu a pak už je nevidíme, ale dbáme na to, aby pro ty posádky to bylo potom jako bezpečný a aby to bylo pro ně jako co nejkvalitnější a toho docílíme jenom tak, že si to ti lidi prostě jako oživí, zkusí ještě na nečisto a nevidí to vlastně poprvé jako po půl roce na těch závodech. Takže má to opravdu svůj jako velký přínos tady tohle a děkuji, že jste se z toho s Nikčou tak jako zhostili, protože my jsme to dřív jako nedělávali, ale určitě to má jako velice, velice důležitý jako dopad tady na celou potom tu sezónu. No a potom vlastně klasicky jsme tady zůstali, dali jsme si grilovačku, udělali maso, zůstali jsme tady až do noci, pivo, bavili se, ale z toho taky je video na Instagramu a i na Facebooku, takže kdyby vás někoho zajímalo celý ten průběh, tak tam to najdete. No, Nikča právě říkala, že by bylo dobrý zmínit, že jsme tady dělali nějaký půlnoční běh, o kterým já teda úplně se moc bavit nechci, protože samozřejmě bez raní se to neobešlo a cítím to jako dodnes. A bylo to super, když se vymyslí jako nějaká blbost, že se to hnedka všichni jako chytnou a najednou nestačí, že běží dva proti sobě, ale najednou k sobě běží jako všichni, jenom tak jako bez hlavě a naštěstí máme tady fakt docela dobře jako postavený most, který má samozřejmě nějaký příčný pruhy, takže je jasný, kde se startuje a kde se končí, takže musím říct, že opravdu tady z toho místa dokážeme vytěžit jako všechno. No a jak samozřejmě to potom, že ho skončilo, tak si myslím, že jsme odjížděli někdy poslední jel Jirka vlastně a ten říkal, že už nejel ani rozjezdně, že už měl zase klasický autobus, tak bych si dokázal tak typnout, že já jsem odjížděl určitě něco kolem 4:30, ale ono to nebylo úplně zapříčiněné tím, že bychom tady tak dlouho jako chlastali. To jsem úplně tak jako nemyslel, ale že bychom tady tak dlouho debatovali, ale on se posunoval čas, že jo, ten den. No a najednou my jsme si říkali, jo, tak to je super, že jo, je 3:45 a najednou z toho bylo 3:45 za chvilku, že jo, a se říkali, kde se to jako vzalo, že jo, ten čas je, jak se prostě posunul, tak nám ta hodina skočila úplně, ani jsme neviděli jak, no. Tak byl to super náročný víkend. Jestli si dobře pamatuju, někteří si to zpamatovali až do pondělka. No, někteří jo, no, ale ti, kteří tak ví. Jo, tak samozřejmě to kormidlování bylo fakt náročné. No, ta fyzická aktivita, co jsme tady dělali, jako některý to hodně unavilo, tak bych to řekl. No a co na loděnici, protože začali už trénovat některé posádky, začali jsme tady všecko vybalovat, dávat do provozního stavu, odzimovávat loděnici, tak co jsme tady všechno udělali a neudělali, protože co si dobře pamatuju, tak v minulém díle, myslím to byl ten konec ledna, posledních news, jsme měli ty dotazy ohledně té gumy na otáčení, takže ti, co tady ještě nebyli, předpokládám, že už jako hodně z vás bylo, ale je tady už guma na otáčení. Ano, je tady guma na otáčení, na které teďka aktuálně leží jedna matrace vlastně po letech změněná, že vždycky byly dvě na šířku, které se přetáčely a říkali jsme si, že z nějaké logiky by měla stačit jako jedna na délku, tak jsme tam dali teďka jednu zkušebně na délku a myslím si, že by to mělo fungovat a pod tím samozřejmě leží ta guma. Je vidět, že hlavně přispívá to, že je stanoveno jedno místo, kde se to dělá. Jo, že si už to nedělá každý, kde se mu v areálu zlíbí, že tady si to položím a otočím, ale to, že je jako jedno obraciště, tak to bych řekl, že je jako na tom to nejdůležitější. A i ta guma samozřejmě tlumí takový to škrtání těch jako kamínků a podobného, to funguje jako dobře a myslím si, že největší nátlak se ukáže až v té sezóně, přece ne všichni začínají nebo trénují a teprve začínají trénovat, tak se ukáže, jak moc dobrý a kvalitní to je. Ale ten základ jako není špatný. Takže obraciště gumu máme, jestli to
bude pomáhat hlavně tím lodím. Jo? Jako my jako lidi s tím asi nemáme obecně problém, ale jde tam o to, aby ty lodě byly co nejlepší potom jako kondici na konci roku. Takže to bychom měli mít vyřešený. Dál jsme samozřejmě postavili stán s posezením, ať už můžeme sedět venku, už začíná být hezky konečně tyhle dny. Obnovujeme někde místy trávník, kde nebyl úplně jako nejlepší, tak se teďka vysel a zalívá znova, aby nám hezky vyrostl. Polepili jsme okna, protože jsme dělali samozřejmě zimně nový okna. A jak jsou čirý, tak samozřejmě některým vadí, že je vidět zvenku, jak se převlíkají kluci a tak jsou stydliví, tak jsme jim tam teďka nalepili ještě ochranný folie, přes který už dovnitř není vidět, tak doufám, že z toho mají jako radost a budou se teďka veselý převlíkat. A to je asi tak jako všechno, no. Musím si říct, že jsme teda jako dost dobře tu lodnici jako zazimovali, tím pádem nebylo zas tak složitý jako uvést jako do chodu, protože to bylo všechno jako poměrně pečlivě nachystaný a zabalený na svém místě, kde to má být, takže letos to nebylo nějak jako složitý, tak jak předchozí roky. Letos to bylo dobrý, no, protože jak říkáš, na té loděnici je tady víc místa, to bylo vlastně první zima. No, a taková první zima po první plnohodnotný jako sezóně. Když jsme byli přestěhovaní a tím, že tady je víc místa, tak to bylo, jak jsi říkal, dobře zazimovaný, poskládaný, jenom se to vytáhlo a jsme nazpátek ready na trénování a na vás, posádky. Přesně tak, takže to bychom měli jako tady z toho připravenýho. Teď už nás čekají víceméně jenom jako závody, že jo? Protože, jak jsem říkal, posádky trénují, vy trénujete a je potřeba na něco trénovat, že jo? To první něco se nám blíží, to je Flotilla Cup. Těšíš se letos? Vypadá, že bude poměrně nadupanej. Těším se na Flotilla Cup, protože jsem na něm nikdy nebyl ještě, jelikož je po dlouhé době zase obnoven, je už tam dost posádek a pro ty, co neví, co je Flotilla Cup, tak je to závod, který se jede na přehradě, začíná se na Rapidu, ano. Z Rapidu se jede nahoru na Veveří, tam se otáčí pod mostem a nazpátek, takže je to dlouhý závod s hromadným startem. No a asi tak, kolik to má vůbec kilometrů? Ty to budeš vědět přesně. Je to 10 kilometrů orientačně, ono totiž nevím, nedá se to asi říct úplně přesně, záleží, kdo jakou pojede stopu, jestli si někdo jako rozhodne, my nechcem ty lidi jako, no, ty posádky delegovat, že musíš je přesně tady má za tímhle. Jak se dostaneš k tomu pilíři, jak se kolem něho otočíš a kudyma se dostaneš zpátky, je čistě na tobě. Jestli budeš první nebo ne, to už rozhodne, jestli jsi zvolil správnou taktiku a máš dostatek rozložených sil na to. Takže myslím si, že se to může někde šmiknout a zkrátit, ale taky se mu to třeba může jako vymstít. Jo. Takže necháváme tohle jako otevřený orientačně, to je těch jako 10 kilometrů. Obecně už jsem měl jako dotazy na to, jak to bude probíhat, tak představuji si to tak asi jak v předchozích prvních jako ročnících, dáme jednu bojku, před tou se všichni seřadí, na výstřel vyrazí, my spustíme stopky u toho výstřelu a pak už jenom budeme čekat, kdo se první vynoří z rokle a kdo protne potom ten míč zase zpátky. No. Takže bude to hodně jako zajímavý, fakt se na to těším, protože tady ten hromadný start se tady v tom našem jako případě děje jako jednou za rok a po těch zkušenostech, které mám jako z předchozích let, že i po těch 10 kilometrech jsou schopni dojet jako na centimetry těsně, tak vlastně se jako těším, jak to bude teďka, no, po nějaký další hodnoce. A má fakt přijet jako slušná konkurence. Mám tam přihlášený Dragon Club, vím, že Eškádra Čalegia, že to ještě Ladižín, tak snad chybí 2 členové a ti to, jestli jeden rok vyhráli, nebo byli druzí, bych úplně lhal, že bych si to pamatoval přesně. A Dragon Force jsou přihlášení, takže bude to fakt zajímavý závod. Jako je tam toho fakt dost, těch posádek je myslím teďka 7. Když jich bude 8, tak je to takový jako stav ideál na ten hromadný start a pak uvidíme, jak to začneme, jak bychom se s tím naložili dál, jestli bude mít někdo možnost přivést další loď, nebo bychom to pak nějak rozdělili, ale chceme udělat ten hromadný v co největším počtu. Takže hlavně jako ze začátku sezóny takový pořádně výživný dlouhý závod s hromadným startem, jak jste slyšeli, 7 posádek teďka máme a kdo teda ještě přemýšlí, že by chtěl, je to 10. května, takže kdo přemýšlíte ještě, tak se určitě přihlaste, protože to bude stát za to. No a následně, a teď nevím, jestli je to hnedka týden po? Teďka se dívám hnedka týden po 17. května, potom na to navazujeme přímo
malé dračí lodě, takže začínáme tady na Svratce u nás na loděnici. Tam máme i ty městské části, těch je tam taky poměrně dost. Já teď úplně přesně nevím z hlavy to číslo, myslím si, ale že 8 jich tam jako zcela téměř jako jistě. Už nám taky začínají tady volat a psát členové těch jednotlivých jako městských částí, co tréninky a tak. Včera jsem se taky dozvěděl tady od známých z Jindrova, že jedou a já říkám, a kam vyjedete? A říkám, no za městskou část Jindrov. A říkám, aha, ani se neměl tušení, takže super, tak mám z toho jako radost, že se to jako skládá napříč těma městskýma částěma a bude doufat, že to bude jako úspěšný a až v příštím roce uvidí ty, kteří se letos nepřihlásili, že vlastně o co přišli, tak že příští rok to bude ještě jako ve větším. No. Ale tak celkově tady má být jako dost posádek i s těma městskýma částma na to MDL, takže pokud chcete jet a nejste přihlášení, tak se určitě přihlašujte, ale pokud nejste přihlášení ani nechcete jet, tak za mě by bylo super jakože aj jenom divácky na to, protože tím, že se tady bude jezdit pod mostem, takže tady bude divácká atmosféra dobrá, je to 17. května, víkend, sobota, takže i divácky to podle mě tady bude super, jak na vodě, tak z břehu. Jo, souhlasím. To myslím si, že už jsme teďka dávali nějaký propagační video ven, že jo, kde vy s Láďou jste ukazovali, kudy povede dráha. To muselo být taky super, že když vy jste skákali do té vody, to už bude tak 2-3 týdny, co jste to točili, že ta voda musela mít kolik 5 stupňů možná. No, 6, bylo to jako už nějakou dobu naspátek a moc teplý to teda nebylo. No. takže to máte jako obrovský obdiv, že kvůli vlastně tomu videu takhle jako jste se do toho pustili, to je fantastický. A vlastně já jsem natočil potom ten záběr s tím dronem, kde je vidět, že jo, ta závodní dráha, kudy kam, jak to povede až po tu loděnici. Tak myslím si, že tohle jsme dobře zdokumentovali, jak ty závody budou vypadat a teď už je jenom důležitý, abyste tam přišli. Jo, a to je asi z těch závodů, teďka co nás čekají nejblíž, teda pak hned navazuje další závod, ale to probereme asi příště, jelikož teďka už se toho děje více, jak tady na loděnici, tak budou akce a tak, takže doufáme, nebo budeme se zase častěji ozývat, teďka jsme měli delší odmlku, takže můžete čekat další díly, kde vám budeme informovat o nových věcech, co vás čeká, co bylo a tak dále, tak jak to bylo minulý rok. V dalším díle už bude za náma závod v Uherském Hradišti na dlouhou trať, takže uvidíme, jak dopadnou místní, co tam je. Vím, že Azuma se účastní závodů v Uherských Hradištích, nevím, jestli ještě někdo z jiných posádek, tak to si řekneme příště, jak to tam dopadlo. My tam pomáháme Alešovi s cenama, nějakými přihláškama a tak dále, tak myslím si, že nějaký počet přihlášených tam určitě mají a závod vypadá, že by mohl docela dobře klapnout i s hezkým počasím, tak snad jim to tam všechno hezky vyjde. A jak to vyšlo, jak to dopadlo, si řekneme v dalším díle novinek. Já tak zkusím zapátrat v následujících týdnech potom, jestli neseženeme nějakýho hosta, kterého bychom si mohli odchytit. Dlouho jsme tu žádného neměli. A tak třeba se vám podaří, že příští díl by možná mohl být s hostem, ale nebudeme předbíhat ještě. A nebo kdybyste vy chtěli nějaký rozhovor s nějakým člověkem, tak nám určitě napište do zpráv kdekoliv na Facebooku, na Instagramu, nebo dáme i na Facebooku příspěvek a můžeme tam dát anketu, pokud byste chtěli rozhovor s nějakým hostem a kterýho si tam třeba vyhlasujete, tak my se s ním zkusíme domluvit a uvidíme. Souhlasím. Takže tak, sledujte nás, jak jsem říkal, na Facebooku, na Instagramu, dáváme tam veškeré aktuální informace, tak ať vám nic neunikne a uslyšíme se zase příště. Tak ahoj. Tak jo, díky, užívejte si hezký jaro začínající a uvidíme se buď někde na závodech, nebo třeba nás na loděnici. Tak díky, mějte se, ahoj. Děkujeme, že jste nás doposlouchali až do konce a nezapomeňte nás sledovat na Facebooku a Instagramu, kde nás najdete jako Torsen _Sports.